Lukáš Pavlásek. To jsem nečekal, to jsem bubnem. Dobrý večer, musím říct, já tak mám doma jakou televizi a občas takhle na ní koukám, jo, a tak jsem na to koukal a říkal jsem si, tam jako dávají spoustu jako různých programů a já jsem si říkal, že by ty programy tak potřebovaly trošku jako nějak jako přeměnit, tak jako víc přiblížit divákovi, jo. Tak jsem na tím přemýšlel, napadlo mě, že kdybych si jako založil svoji televizi, tak jsem si vymyslel, jak by měl vlastně vypadat takový jako ukázkový televizní program. Jo, já kdybych měl tu televizi, tak bych jsem prostě začal v té své televizi hnedka tím jako ranním studiem, víte, to myslím, to ranní studio, je ten pořad, kde prostě ráno, to se vysílá v 5 hodin ráno prostě, a v 5 hodin ráno tam jsou perfektně usňaví moderátoři, jo, s bezvadnou náladou v 5 hodin ráno, jo, v 5 hodin ráno v ohromný studio, kde prostě v 5 hodin ráno se v jednom rohu vaří svíčková, jo, ve druhém rohu se pletou košíky prostě, jo, ve třetím rohu sedí zpěvačka, která poprvé v životě stávala dřív než 11 dopoledne, jo. Teď je celá vyděšená z toho, co tam vůbec dělá prostě, jo. A do toho ty usměvaví moderátoři pozitivně naladěný od 5 od rána, prostě takovýhle pořad prostě člověku po ránu nedodá energie prostě, jo. Takovýhle pořad po ránu člověka krát nasere prostě, jo. Tak jsem si říkal, já kdybych měl si televizi tohleto ranní studio, tak by se to jmenovalo Nekonečně božské ráno, jo. A uváděl by to jediný moderátor na světě, který vám může po ránu dodat energii. Jo. Uváděl by to ten zpěvák Daniel Nekonečný. Jo. On by tam přiběhl prostě v 5 hodin ráno v těch řík plavkách. A fa na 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 na! Čampa-rampa-pampa-pampa-pa! Vítejte u božského rána! Právě jste se probudili do nového rozkošného dne, plného úžasných rozkoší. Začaly by z něj lítat rachejtle prostě, jo. Nad ním by prolít delfín a 4 nahý černošky, jo. A za chvíli pojedete tou úžasnou městskou hromadnou dopravou. Která je plná vynikajících lidí. A pojedete do té rozkošné, voňavé práce, která je plná lidí, které milujete. Má se rachejtle, delfín, černoška prostě, jo. A tohle to by vás po ránu nakoplo, jo, prostě. To by bylo silnější třeba 8 gramů kokainu, prostě tohle to, jo. To by běželo v té televizi do 12 hodin, jo. A ve 12 hodin by to vystřídala politická debata. No, politická debata, znáte, že takový ten pořad, který se vždycky vysílá v neděli, jo. Já si myslím, že toho je málo, jo. Tak já bych to prostě dával každý den, jo. Ale, abych v té televizi ušetřil, jo, tak bych jsem z úsporných důvodů sloučil tu politickou debatu s pořadem v obsech. Jo. A bylo by to takový politický studio, který by se jmenovalo Otázky Zdeňka Srstky. Jo. A tam by taky byl ten Zdeněk Srska a teď by tam v tom studiu vítal ty hosty, jo. Tak a dneska tady máme ve studiu prvního pejsíčka. On je takovej čistokrevnej, ale už je starý. A furt spinká v boudičce, Karel Schwanzenberg. A pak tady máme dalšího hosta, to je takovej jezevčíček, vykulenej ze všeho. On už mu na hlavě už mu vypadaly chloupky a má holatou hlavičku a kouká jak blbínek a neví, co má dělat, Bohuslav Sobotka. A pak tady máme posledního hosta do studia, to je takovej naparáděnej ratlík. A chodí po ulici a všichni jsou hladě, jaký je hezký. Ale on pak hrozně zákeřně kousná, dělá jako by nic, Andrej Babiš. A tohle to by pro ty politiky bylo výchovný, jo. Protože oni by za každou správnou odpověď dostávali granuly, jo. A za každou špatnou by dostali přes čumák. Prostě ten Zdeněk Srska by ty politiky srovnala prostě do latě, jo. A tenhle ten pořad by běžel prostě třeba do 2 do odpoledne, jo. No a tam v té televizi budu mít nějakou reality show, jo. To nevím, jestli víte, co to je reality show, já to trošku připomenu, jo. Reality show to je takový formát, jo. Že se prostě udělá konkurs, jo. A v tom konkurzu se vybere 8 různých debilů, jo. Ale to nejsou jako jaký normální debilové, jo. To jsou jako extra debilové, jo. Takže takových debilů je málo, takže prostě už i docházejí, tak se tam pak některý musí vracet po druhý a tak, jo. A tyhle ty debilové se prostě zavřou všichni do jednoho baráku, do nějaký jedné místnosti, prostě do nějaký vily, jo. A tam se prostě kamerama sleduje, co děláš, jo. A co dělají debilové, když jsou spolu sami, že? Debility.
Takže divák, když to pak sleduje, tak mu to zdvihá sebevědomí, protože si při pohledu na to uvědomí, že sám není ještě debil, jo. A to je prostě reality show, jo. A ve světě už ty reality show, ten formát šel dopředu, jo. Tam prostě se jako třeba sleduje smrtelně nemocný člověk, jo. A třeba celý rok se sleduje ten jeho boj s tou nemocí, jo. I se pak sleduje prostě, jak zemře, jo. Sledují se ty pozůstalí prostě, jo. Tam už to nabralo takových rozměrů, jo. Já jsem si říkal, že bych tomu trendu šel trošku jako naproti, jako jo. Ale ještě bych to předběhnul, aby jsem byl v té televizi třeba o 3 kroky vepředu před tím světem, jo. Takže já bych tam udělal reality show, že by jsem do té vily zavřel 8 vozejčkářů. Jo. Ale bez vozejčku, jo. A teď ne, že by to tam bylo bezbariérový, jo. Naopak, jo, tam by prostě byly různý propadliště, opičí dráhy, jo. Prosklený dveře, jo. A lidi by tam posílili SMSky, jo. Vstaň a choď, jo. A tím by zase sami sobě dokazovali, že jsou dobrý, jo. Takže... To je jako reality show, no po té reality show bych jako večer v té televizi dával nějaký film, jo. Tedy já jsem na tím přemýšlel, říkal jsem si, že aby jsem prostě jako starší generaci přiblížil ty mladý filmy, a naopak, jo. Tak bych jsem prostě slučoval filmy dohromady, jo. To bych dělal z úsporných důvodů, aby jsem ušetřil, tak bych prostě do jednoho filmu, který by se odehrával na horách, sloučil všechny filmy z hor. No, takže bych sem do jednoho filmu sloučil ty filmy Anděl na horách, Snowboardáci a Sněženky a Machři. No a to bych sloučil do jednoho ohromného filmu a tam by třeba byla klíčová scéna, jak tam takhle kráčí po té sjezdovce, že jo, kráčí ten starý Marvan, ten odborář na tý dovolený, takhle, ne? No, ruce v zádlinka, naštvaný prostě, bleble, já jsem revizor, mě to je sám nebaví, jo. A jde takhle naštvaný po té sjezdovce a okolo něj na snowboardu projíždějí kotek s mádlem a volej na něj, stříkej, jo. A on, jak by se polekal, tak by spadnul na zem a nad ním by stavil ten malý suchánek a říká, ty vole, Vicky, ty máš lepéro, viď? No, potom bych tam měl jako nějaký erotický pořad, to ještě úplně nám vymyšlený, ale mám takový jako nápad na takovou odvážnou erotickou talk show, kterou by uváděl ten moderátor Cibulka a jmenovalo by to 6 nedvědů s Cibulkou, jo. A, no a potom bych tam měl ještě jednu takovou malou reality show a to by byl takový jako pořad o hledání ztracených listovních zásilek a ten pořad by se jmenoval Pošta projebe. No a potom by prostě asi byla půlnoc, že jo, a o půlnoci by tam asi naskočil Daniel Nekonečný v těch hřích plavkách a prostě byla ranní show, jo. Takže tohle je koncept mý nový televize, jo. Doufám, že si jednou naladíte, jo, a loučím se slovy hlavního moderátora mýho ranního studia. Čampa, pampa, rampa, pampa, pampa!